Dobrý den, dnes bych vám rád představil zcela novou zrcadlovku Nikon D5200. Fotoaparát je určen hlavně pro náročnější amatéry, kteří už požadují od zrcadlovky nějaké pokročilé funkce. Fotoaparát je to velice pohodlný, hlavně co se týká ovládání. K tomu značně přispívá výklopný otočný displej, to je taková jeho hlavní deviza. D5200 je osazena zcela novým snímacím senzorem s rozlišením 24 megapixelů. Tento snímač je samozřejmě CMOSový a je podpořen špičkovým procesorem XP3, který propůjčuje fotoaparátu velice dobrý výpočetní výkon a díky tomu je přístroj velice kvalitní i ve hodně špatných světelných podmínkách. Další velkou novinkou a výrazným prvkem D5200 je kompletní přepracování autofokusu oproti svému předchůdci. Předchůdce měl 11 ostřících bodů, D5200 už si přebírá autofokusový modul z daleko vyššího modelu D7000. Tento autofokusový modul má již 39 ostřících bodů, z čehož 9 prostředních bodů je křížových. Dále fotoaparát nabízí i pokročilé funkce, jako je například změna efektů, popřípadě i možnost ovládat pomocí mobilního telefonu. Co se týká LCD displeje, tak ten kromě toho, že je výklopný a otočný, tak má velikost 3 palce a rozlišení úctyhodných 921 000 bodů. Díky tomu je velice jemný na zobrazení a dokáže i velice přesně reprodukovat vyfotografované barvy. Další velkou předností tohoto přístroje je kompletně přepracované menu, které vypadá graficky daleko zajímavěji. Je využito právě tohoto vysokého rozlišení displeje a všechna nápověda a podobné funkce jsou velice pohodlně čitelné a člověk se přes ně velice dobře orientuje. Další důležitou funkcí dnešních moderních zrcadlovek je jistě možnost natáčet videosekvence. D5200 má pár nových vychytávek, jako je například lepší stereo mikrofon na vrchní části těla, který je dostatečně daleko umístěn od objektivu a tím pádem nechytá tolik ruch způsobený zaostřováním a jinou manipulací s objektivem. Kdo je ale náročnější, tak jistě ocení i vstup na mikrofon, klasický externí mikrofon. Dále zde vidíte i HDMI výstup pro propojení s televizí. Co se týká parametrů videa, tak D5200 je první ze zrcadlovek Nikon, která dokáže ve Full HD rozlišení natáčet frekvencí 60 snímků v prokládaném režimu. Další zajímavostí modelu D5200 je podobně jako u svého předchůdce tento režim efektů, kdy fotoaparát dokáže aplikovat na fotografie nebo dokonce i video různé, ať už fotografické nebo klasické efekty, jako je například selektivní barva, efekt miniatury, popřípadě i režim fotografování siluety. Ovládání je velice snadné, já vidím výsledek již přímo na displeji, takže stačí si jenom vybrat správný režim, jak budu chtít fotografii poupravit a může se fotografovat. Zajímavé je, že se to dá využít i pro natáčení videa, což by bylo v editačním programu značně obtížné.